většinou borci umí lépe než je svěťák na půlce mužů. Samozřejmě mají pola dvě, to první dokonce veliké. Takže odlehčení atletických závodů, to znamená se tady. Odstartováno borci startují jako půlky, první zatáčka v dráhách a to se cíždějí normálně do první dráhy. A začínal tam ještě Honza Vlášek. Tak sami vidíte, první cípovka někde kolem 37. Takže Vlášek, Sedlárka, na třetím místě Marek Kadlec, první čtvrtka lehce pod 50. A druhá koska letno, může být podobně rychlá. Takže zezadu tam útočí Jarda Odvárka, bývalý vynikající čtvrtka v Cikáčpe, než osobně rekord je 50-71 a teď do čela. Takže hezký souboj, uvidíme, jestli se Honza Vlášek to nechá líbit. Má to výhodnější vnitřní dráhu, za ním Kadlec. Takže Vlášek nebo Odvárka. Se zaútočí Kadlec. Jarda Odvárka se snaží využít háku, ale to se nepodaří. A Honza Vlášek pro vítězství krásný čas 1:36:18. Takže uvidíme, jestli se k této rychlosti jednou dostanou běžci. Někdy v historii budoucnosti, nejen za. Takže děkuji našim nejlepším borcům na koloběžce a opět se budeme věnovat atletice a to bude stejný závod jako absolvovali borci na koloběžkách a 800 mužů.